Ahoj, já jsem Adam a vítám vás u nového videa. Dneska s vámi budu sdílet, jak probíhá digitální transformace malých a středních firem pod mojí taktovkou. Tak jdeme na to. Na začátku jakékoliv spolupráce probíhá detailní analýza. A máme dvě. Jedné říkáme workshop, kde se soustředíme na analýzu jednoho konkrétního procesu ve firmě. A definujeme si, jak ten proces vypadá dneska, jaké firma využívá zdroje, nástroje, jací lidé tento proces realizují a definujeme si, jak ten proces má vypadat pomocí digitalizace a automatizace v budoucnu. Ale z větší části dodáváme jiný produkt, který se jmenuje digitální strategie. Tento produkt je postavený na tom, že se na celý biznis podíváme z vrchu a zmapujeme veškeré procesy, které dneska ve firmě jsou. Definujeme si, kde jsou začátky a konce jednotlivých procesů a jak procesy ve finále všechny mezi sebou souvisí. Opět si definujeme jednotlivé nástroje, zdroje, lidi, ale zároveň si definujeme i finance a čas, který firma chce digitalizaci věnovat. V neposlední řadě si definujeme i cíle, pomocí kterých chce firma díky digitální transformaci cílu, který chce digitální transformací vlastně dosáhnout. No a když máme zmapovanou tuto situaci, tak jsme v podstatě obě dvě nohy na stejné palubě. Protože máme sjednocená očekávání a obě dvě strany, jak zákazník, tak my víme, kam ta firma má směřovat. A díky tomu jsme schopni zákazníkovi doporučit vhodné digitální nástroje. No a v podstatě se většinou rozhodujeme mezi dvěma směry. Jeden je postavený na krabicových systémech, které zákazníkovi nabídneme, pokud jsme přesvědčeni o tom, že mu skutečně přinesou výraznou efektivnost a hodnotu, za kterou on si zaplatí. Druhý směr je, že vytváříme aplikace na míru pomocí nějakých low-code, no-code platform. A nebo umíme oba dva světy kombinovat do jedného. Finální verdikt je vždycky na zákazníkovi. My dáme jenom doporučení podle stávající analýzy a našich zkušeností. Ale finální verdikt má vždycky zákazník. No a poté, co máme vybrané digitální nástroje, tak můžeme dané firmě pomoci s naplňováním její digitální strategie. Protože strategie obsahuje i priority, protože není smyslem digitalizovat hned všechno, ale jdeme postupně, aby firma stíhala tempo v rámci stávajícího biznisu. To znamená, že podle priorit následně nasazujeme vhodné digitální nástroje do firmy a učíme jednotlivé uživatele tyto nástroje ovládat. No a tímto postupnými kroky vlastně spolupracujeme. Tato spolupráce je většinou dlouhodobá, kde těžíme z benefitu toho, že jsme se na začátku dobře poznali a máme sjednocená očekávání. Tak jo, tohle je v krátkosti představení spolupráce s našimi klienty. A pokud i vy ve vaší firmě chcete nastartovat digitální transformaci a digitální budoucnost, tak se neváhejte na nás obrátit. Mějte se hezky a ať se vám daří.